Ropy do svého dokumentu zařadila ještě další 4 projekty na tramvajové tratě v Praze. Zatímco první dvě nemají takový význam, aby jim bylo nutno věnovat samostatnou kapitolu, další dvě mají tak obrovský význam, že by překopaly celé linkové vedení v pražské MHD. Proto je Ropy do dokumentu zařadil, ale okomentoval jen textově. My si je teď v rychlosti představíme. První je tramvajová trať Vypich-Motol. Myslím, že není potřeba to moc složitě komentovat. Vytvoří se další chtěné tangenciální spojení a vznikne důležité propojení vozovny Motol s další tramvajovou tratí. 25 bude jezdit z Vypichu do sídliště Řepy a 16 pojede z Motola na Bílou horu. Druhá je tramvajová trať ústřední dílny dopravního podniku Štěrboholy. Jedná se jen o prodloužení stávající tramvajové tratě, které nemá velký význam pro celopražskou MHD. Bude prodloužena linka číslo 5. A teď ty důležitější. Tramvajová trať Spořilov, Jižní město. Trasování je poměrně jednoduché. Ze zastávky Spořilov, o které jsme mluvili v dřívějším díle tohoto pořadu, povede dále po Turkově ulici až na Litochlebské náměstí, výhledově až na Jižní město. Tato trať může lehce ulovit lince C a také linkám 213 a 136. Ty ale nejspíše zůstanou ve stejné trase a budou jezdit nejspíš i ve stejném intervalu. Největší význam totiž tato trať bude mít až po zprovoznění tratě z Chodovské ulice do Edenu a dále na Želivského. Poté by už tyto linky mohly být zrušeny. Jinak cesta z Jižního města do Nuslí zas tak atraktivní není. Tak a nakonec to nejdůležitější. Tramvajová trať z Dvorců na Budějovickou a dále do Michle s odbočkou na vozovnu Pankrác. Tato trať hodně závisí na realizaci dalších projektů, zejména trati Pražského povstání Budějovická, Dvoreckého mostu, trati ze Spořilova na Jižní město, případně přes Eden na Žilevského. Jedna z variant je spojení Dvorce, Budějovická, Pražského povstání. Tato trať odbaví Jeremenkovu ulici a její okolí. Dále s výstavbou Dvoreckého mostu nám vznikne i výborné spojení Budějovické se Smíchovským nádražím anebo s Barandovem. Další varianta je vedení tratě z Budějovické dále do Michle a napojení na stávající trať u Plynárny Michle. Tato trať by opět měla největší význam při otevření úseku Chodovská, Eden, Želivského.